Dobrý den, vítám vás v Rokytnici nad Jizerou v oblíbeném horském letovisku západních Krkonoš, kde jsem si pro vás připravil na prodej rodinný dům s 5 bytovými jednotkami. Jmenuji se Libor Kopřiva, jsem realitní makléř a zvu vás na prohlídku. Třípodlažní bytový dům na pozemku o velikosti 949 m2 se nachází v Dolní Rokytnici. V roce 2011 proběhla rekonstrukce nemovitosti. Dům má novou střechu, plastová okna a kompletní zateplení včetně fasády. Dispozice domu jsou 3 byty o velikosti 2+1 a 2 byty o velikosti 1+1. Byty lze snadno propojit a získat možnost větších apartmánů. V přízemí se dále nachází 6 prostorných sklepních kojí a 2 technické místnosti. Rokytnice nad Jizerou je krásné horské středisko našich nejvyšších hor s dominantou Lysé hory a kotle, které jsou velkým lákadlem nejen pro milovníky zimních sportů, ale i letní turistiky, rybaření a adrenalinových sportů. V okolí naleznete 30 lyžařských vleků. Věřím, že se vám v Rokytnici líbí a těším se na osobní setkání při prohlídkách. Já si jdu zatím projít zdejší horskou krajinu. Přeji pěkný den.